Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 71. 23. 42. 61. 19. 20. 74. 58. 66. 15. 70. 34. 48. 39. 68. 62. 67. 13. 14. A číslo 4. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 7, 2, 2, 0 a 6. Všem výhercům gratulujeme.